Kdy jsi naposledy setkal s chlorem? S chlorem, to jo? Se s ním setkávám docela běžně v bazénu a tak. Proč to řešíme? Ty ho nepiješ? Proti covidu? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je takovej dopolední elán, bych to nazval. Mm-hmm. Dopolední elán je něco, co vám dokáže překonat jakýkoliv kopr, že jo? Který můžete v tu chvíli mít. A nebo prostě jako vás prostě dostane, já nevím, Já myslím, že jsou sponzorama dneska. Toto odplákne docela na 10 vteřin. Ach jo. No dneska řešíme. Dopolední Eláne, vrať se. Dneska, Martine, řešíme, konečně teda po mnoha výzvách našich diváků, řešíme takzvané MMS, nebo CDS, nebo jiné magické minerální, teda zázračné minerální sloučeniny. Už to mám teda přiložit. Miracle Mineral Solutions. Přesně tak. Jde o v uvozovkách lék, který ale sám zakladatel vlastně pak řekl, že není lék, na prakticky cokoliv, jak už to u takových léků bývá. No, má jehož, ano, ano, a jeho pokračovatel též. Jehož základní složkou je oxid chloričitý, který se jednoduše řečeno ředí a dává se v podstatě do těla, nebo se tím pomazává nějaké zranění. A jak jsem říkal, má působit podle zastánců toho v uvozovkách léku prakticky na cokoliv. Od rakoviny přes autismus, teďkon po covid, až vlastně jakýkoliv viry, dalo by se říct. Jasně. A tak. Což je samozřejmě malárie, tam je taky. Je to široký spektrum problémů. Malárie je tam hlavně, že jo? Ano, to začalo. Malárie to začalo. Tak, teďkon, co to vlastně je teda? Jak jsem říkal, máš oxid chloričitý, který teda jako je v principu nějaký plyn, ale jsi schopnej to dostat do vlastně takového roztoku s vodou. Je to teda dezinfekce, lomeno bělidlo, lomeno čistidlo. Dalo by se v podstatě říct, co to v principu je. Je to průmyslový čistidlo. Samozřejmě my s oblibou říkáme, dávka dělá jed. Takže ano, když ho vypijete jako koncentrovaný, tak vás to zabije instantně. Nebo instantně, jako ve velkých bolestech. Ale samozřejmě to, co se dělá, je, že se to rozkládá jako do nějakých těch, že vlastně drobnější dávek. A tam se tvrdí, že to má léčivý účinky. Problémy. Kde bych tak začal? Jo, začal bych tím, že tady máme nějakou aktualitu. Jo? Mm-hmm. Vyšla studie, která právě řeší negativní dopad různých alternativních léčebných metod při pandemii COVID-19 od konce prosince do dubna. Protože samozřejmě je to taková metastudie, která mapuje všechny různé vlastně alternativní léčby a co to mělo za efekt. Mimo jiné tam je MMS. A zdá se, že v důsledku právě tady těch špatného léčení, ano. No jako mimo jiné, já mám pocit, že to je jedno z těch... Je to dominantní, no. No, je to takové... Je to dominantní. MMS to nemůžeš říct prostě mimo jiné, to je ta... Tak ano. To ten, jak to nazvat, hele, to je ten... To je ta alternativa. Ten hlavní je ten to, co naběhne na tu party, chápeš, ano, jako ano, a převezme tu pozornost na sebe a všichni tleskají, tak to je MMS, jo, v tu chvíli, jako. Ano, ano, je to skutečně tak. S tím, že právě tam se zdá, že podle jejich závěrů, samozřejmě odkazy na všechno, o čem mluvíme, jsou dole v popisku, tak podle jejich závěrů až 800 lidí mohlo zemřít vlivem právě toho, že si dávali nějaký negativní, teda mimo jiné MMS, primárně MMS, vyloženě většinou tady vychází, a až 60 lidí osleplo právě vlivem tady toho, což jsou zmapovaný případy. Zmapované případy. S tím, že tady máme další druhou novinku, než se vrhneme na tu věc obecně jako takovou, a sice, že bolivijská, nebudu říkat vláda, bolivijští zákonodárci, konkrétně Senát, schválili zákon, kdy skutečně bude jakoby nejenom povolená, ale vlastně podporovaná výroba a distribuce MMS de facto. Jo? Což je problém, problém velice zajímavého rozsahu, s tím, že ministerstvo zdravotnictví je nečekaně proti, protože tam asi sedí lidi, kteří rozumějí ty věci. A funguje to asi tak, že tam jako sedí a říkají, a ne, to nechceme dělat, ale Senát říká, OK, jasně, v pohodě. Já jsem si musel otevřít a samozřejmě jsem to rychle jenom přiložil, skutečně existuje jejich prohlášení na oficiálních stránkách bolivijské vlády, kde teda popisují, je to krátký tiskový prohlášení, ano, budeme to vyrábět, budeme to podporovat. A pak tam přišel odstavec, který mě donutil se zamyslet a naštvalo mě tím, jak to zase není jednoduchý. Jo. Protože tam vlastně jedna členka toho senátu, která vlastně to podporovala, jestli že to je členka senátu, předsedkyně senátu, tak vlastně říkala, že tím, že Bolívie je chudá země a je zasažená tím covidem, prostě blbý zdravotnictví, informace tam fungujou, lítají zleva doprava, takže lidi se bojejí. A lidi sahají velice často k alternativám, které jim strašně škodějí. Není to absolutně regulovaný, MMS tam teče všude, špatný poměry a tak. A to, co ona řekla, je, že je to hodně na černém trhu a že to potřebují regulovat. Mm-hmm. A legalizovat. A nejenom mi došlo, ty vole, je možný, že věc, která
absolutně nedává smysl. Pardon. Absolutně jakoby nemá žádnou potvrzenou studii o jakýmkoliv účinku. Naopak je extrémně velký množství důkazů toho, že ta věc škodí. Jasně. Jako těžce škodí. Je možný, aby někdo tou regulací těch neúplně smrtelných dávek byl schopný vlastně paradoxně zlepšit tu situaci? Že nahodí tam prostě takový množství placebo množství, jakože takový jako homeopatický. No, no, právě že ne, to není ten případ. Nebo to, že ono to furt bude jako škodit do určitý míry, ale ne tolik, jako kdyby to bylo neregulované. Jasně, jo. Takže teď jako moje pocity jsou těžce smíšený, to je přesně to rozhodování, kdy neexistuje skoro jako dobrá volba. Takhle, dobrá volba existuje, nedělat to. No jo. Ta dobrá volba je nedělat to, ale furt to ještě neprošlo úplně, furt je ještě možnost, že se to bude vetovat. Prezident má šanci to vetovat, ale prej to jeho veto není tak jako veto, ale, jako veto, ale oni to můžou furt přehlasovat, takže... Ne, ale já si říkám jenom jak budoucí prostě nějaká forma z vydátorů, jo, ano, která bude existovat jednoho dne, protože jak by mohlo něco takového zaniknout, že jo, aspoň v konceptu. Ano, jo, tak prostě bude rozebírat za, já nevím, za 200 let prostě a bude říkat, no a ty lidi v tom 20. století, normálně oni pili tyhle ty prostě bělidla, tak aby se osvědčili, že mi to pomáhá. A my budeme vypadat jak banda idiotů, jo, no. Jo. Jako jenom protože nějaký jiný lidi. Ano, našli jsme z kasky tady například bolivijská vláda, no. Že oficiální jsi... zápisy. Jo, říkal. Takže to bylo běžný, všichni tohle to užívali a všimněte si, jak ta jejich medicína, prostě takovýhle věci oni dělali, jo. To je prostě ta barbarská medicína 20. století, 21. století. A budou mít... Až jako, sakra. Z hlediska vlastně obsahu na jako médiích a sociálních sítích budou mít do určitý míry pravdu, budou mít zatrasé dost zdrojů na to, že jo. Samozřejmě budou moc narazit na nějaký jakoby debunk články a to bude minorita v podstatě no, pro ně, no. Že jo. No a teď vlastně o co teda jako jde, jo, když jsem se na to koukal, tak celkově na MMS, nejenom ve Spojených státech, protože vzniklo to ve Spojených státech americký, kdy vlastně zakladatel toho, no můžeme tomu říct hnutí, protože to de facto to je církev vyloženě, jo. John Humble vlastně přišel, objevil tady to ředění s tím, že takhle ta chemikálie jako taková v tom principu jak funguje, to je otázka už vlastně přelomu 19. a 20. století a začala se používat průmyslově tím způsobem jako dezinfekce a tady to všechno vlastně na místo chloru jako ve vodě, nebo takhle ne. Místo chloru. No tady v tom na čištění vody a tak dále se to začalo používat ve 30. 40. letech. Ano. A to je právě, no, jak on na to přišel, že to je zajímavá historka, že jo, no, skvělá. Povídej. Kdy on teda trpěli malárií, že jo, nebylo to v Jižní Americe, že jo? No, ale tak oni cestovali všude po světě, ale je to možné. Já jsem skoro chtěl říct, že Bolívie, jo, mám pocit, jako, nebo někde takhle. No, každopádně, ne, ale... Dávalo by to smysl, protože by tam bylo i větší zastání proto, protože to bude mít historii tam. Ale nepamatuju si samozřejmě místo, ale jak Patrik říkal, všechno bude v popisku, včetně... Ano. Včetně Zlatý ulice, Cicelský, kde by bylo. Ne, každopádně. On teda trpěli tímhletím, no a on prostě udělal ten geniální objev, že oni měli totiž tablety sebou na to, na čistění vody, že ano. Který se samozřejmě čistili právě tím chlorem. Ano. Takže se rozhodl, že prostě když to je schopný vyčistit od těch parazitů, od těch nežádoucích věcí tu vodu, tak samozřejmě zcela logicky, že jo, to samý je to schopný udělat s lidským tělem, ano, když si to dá v určitý množství, zvlášť když tam bude nějakým způsobem hrát roli boží ruka. Ano. Což je přesně to, protože boží ruka ho vedla, udělal to a všem se udělalo líp a všechny tyhle ty vyléčil a pak se vrátil s tímhle tím úžasným objevem a začal to šířit mezi všechny ostatní lidi. Ano, je důležité říct, že on je skutečně hlavou, nebo byl teda hlavou tý, já bych to skoro nazval církví, je to církev kult. Genesis 2, nebo jak se tomu říká vlastně toho léčení, je to spíš kult a s tím, že se vložně odkazují na to, že oni to vlastně v rámci dělají jako, prostě přesně vede boží ruka jako s tím léčením a tak, dělají vůli boží a tak dále. A na to se snaží napojit tady ty anekdotické důkazy toho léčení. S tím, že je to podobná situace, jako když se řešilo, když vlastně začala covid pandemie a pan prezident Trump třeba řekl, jestli by jako nestálo za to prozkoumat účinky dezinfekce uvnitř těla. Sarkasticky, hele, psal tweet potom, že to bylo sarkasticky. Samozřejmě. Znělo to perfektně sarkasticky, dá sarkasmus. Nezávisle na tom, jde o to, že věci nečekaně, které fungují venku nějakým způsobem, nefungují v těle úplně jednoduše stejně. To je možná ten důvod, proč je docela složitý vyrobit vakcínu nebo jakýkoliv jiný lék, který funguje uvnitř jinak, než když ho prostě vyleješ na beton nebo tím vyčistíš vodu, že jo. Prostě tak to nejde, protože si popálíš, to čištění je likvidace, těžká likvidace, že jo. To nefunguje úplně stejně. Problém je ten, že i ten jeho nástupce, tedy je vlastně v tuto chvíli ten arcibiskup v podstatě té církve, který používá stejný klobouk, tak to, že byl xkrát vlastně debanknut, existují nějaké reportáže třeba na ABC News, které dělali v rámci nějakého pořadu 2020, což je 2020, jakože debank v podstatě tady těch lidí,
tak ho několikrát byli, infiltrovali se na jejich semináře, vlastně snažili se o nějaký rozhovor, tam nedopadl úplně nejlíp. Tipni si schválně, když chceš jít na seminář toho, že budeš jako distributor MMSky, samozřejmě kolik peněz stojí. Tak jako já mám pocit, že to je to, co já bych zaplatil, samozřejmě, bude asi nadsazený toho, co to je, ale já bych zaplatil $2000. No to bys... $2000. $2000. $450. A $2000 aspoň minimálně. Pořád jsme jako 9000, skoro 10000 jako v současném kurzu, a když se to dělo, tak ten kurz byl ještě jako v poměru ke koruně byl ještě silnější, že jo, ten dolar. Ale o co teda jde, že zhruba takhle, s tím, že tam to probíhá, takže máš tam nějakou prezentaci toho týpka, on ti řekne, jak to funguje. Z toho jsou samozřejmě skrytou kamerou to natáčeli, takže tam je všechno, co povídal, plus tam dostaneš jako certifikát, že to teda můžeš v podstatě distribuovat, jo. A ty věci taky sami o sobě stojí 1-2000 korun za nějakou lahvičku, to je různý. A, ale náhodou, no, on Humble tyho natáčel krásně video, jak si můžeš vyrobit doma vlastní. Ano, to je takže zase, jo, YouTube, aby bylo jasný, jo, tak to není jako o tom, že on by existují návrhy v angličtině i v češtině, jak se to dá vyrobit, dokonce na český Wikipedii jsou, tam si furt nejsem úplně jistý, kdo to psal, a obávám se, že to nepsal někdo úplně s čistým úmyslem. Protože to je napsaný dost nekriticky, když tam jako to zmiňuje to ty problémy, co tam jsou, tak tam jsou zároveň zdroje na stránky, které to propagují v Češce, jako, takže trochu bych doporučil podívat se a reviznout českou Wikipedii na tady to téma, protože to bude zatraceně pomáhat, protože u nás máme, jestli se nemýlím na tady to téma je u nás jako autorita pan mistr Ota Nepilý. Myslím si, že to je člověk, který tady jako to u nás hodně propaguje, a jeho argumenty na sociálních sítích a webu ohledně čehokoliv, nejenom MMS, protože on to samozřejmě aplikuje na cokoliv, jsou... Je to typický člověk, který absolutně ohýbá jakýkoliv vědecký poznatky do vlastní vize světa, jo, takže se to ze mne hodí. Takže i zároveň v rámci českého MMS hnutí, který je trochu odlišný, hned se tomu dostaneme od toho amerického, je to, že jedna strana, vlastně na jednu stranu COVID neexistuje, jo, a je to vlastně výmysl, a na druhou stranu na něj funguje MMS a CDS, jo, takže vždycky to funguje podle toho, jak to zrovna použiješ ten argument. No. Ale co je vlastně zajímavý, jo, protože my jsme řešili, i před rokem byla kauza toho kněze, který v Ugandě šířil vlastně, udělal si síť pastorů, který vlastně to dávali těm kongregacím svým a dávali jim to pít, byly to v důsledku tisíce lidí a i dětí, to je na to nejhorší, jo. Tomu se taky dostaneme. V Ugandě byly dělaný taky ty testy, že jo? No. Což byl ten jako velký problém, který tam byl dělaný. No. Což dělal někdo na YouTube, a ten byl vlastně díky Marsovi, že jo? Jo. Díky Marsovi byl docela dobře jako sražený a vyhozený z toho. A tuším, že i právě bylo nějaký trestní stíhání proti němu. Jo, to ani nevím. Na základě tohohle toho. To je a Uganda, jako vláda Uganda právě si měla problém. Vydali jako velký prohlášení a to. Problém byl právě jako veliký s tím, že on to tam vlastně šířil, a on přesně popisoval, jo, v nějakém rozhovoru ten způsob, jakým to dělal, a to je vlastně to, co je docela děsivý, jo, protože on si byl plně vědom toho, že to není populární a není to oficiální a že tě budou stíhat. Takže měnil jména a slova, protože věděl, že algoritmus ho dostane, když na Facebook, na jakýkoliv sítě, na weby dostane to MMS, cokoliv, tak prostě tomu se vyhnul. Takže to nazval, myslím, že svatá voda nebo boží voda nebo tak něco. Ne. Zároveň teda těžce prohlašoval, že on léčí jako vyloženě, mi to přijde jako Far Cry 5, nebo jakákoliv jiná hra, kdy vlastně náboženský fanatik se snaží jako vyléčit svět a prostě klidně ho pročne, jenom ale věří tomu, že to jako nějak funguje, a je to, tamto náboženství bylo silně zakořeněné, nebo ta víra byla jako i v jeho projevu skrytá, a zároveň prostě věděl, že musí být low-key, že musí být jako nízko, že nesmí na sebe upozorňovat, a tím pádem byl schopný dosáhnout obrovského množství lidí, právě tím, že ho nikdo nebyl schopný detekovat tady tím jednoduchým způsobem, jo. To tě donutí myslet si, kolik lidí takhle funguje a kolikrát, když ty vyhledáváš nějaký informace nebo fora na určitý téma, kolik je skupin skrytých, kde tady to vlastně hrozně jede, že jo, v těch uzavřených skupinách, který se jmenují jinak, mají nějaký krycí jména, a ten problém je mnohem daleko hlasálejší, než jako my tohle myslím, právě jako na tom úplně nejhorší, že jo, když ty tam figuruje ta víra, že jo, protože ta víra, že jo, ti dovolí jako, no jednak věřit, že jo, samozřejmě, no. Ale že to vlastně, jak bych to řekl, kdyby to nefungovalo, tak by tě Bůh nedovolil to udělat, že jo. Ano, právě. To vyloženě znamená, že cokoliv ty děláš, tak jelikož to děláš dál, tak to znamená, že Bůh to schvaluje, že jo? No, v podstatě. Že, a kdyby tě někdo snažil zastavit a úspěšně zastavil, tak to furt jde proti boží vůli, ačkoliv by se to dalo interpretovat, že tě právě zastavil ten Bůh, že jo, skrz tyhle ty metody. No. Tak když si to hneš, tak je potřebuješ, to je to nebezpečný. No, právě, no. A vlastně u nás to není tak založený na té víře, prostě u nás samozřejmě to dostalo takový jiný styl, u nás je to víc založený na těch jako důkazech a vědě, což je problém, protože ta je jako de facto neexistující. Ano, na jednu stranu nedělali se žádný pořádný studie na to, jestli ta věc funguje, takže ty de facto nemůžeš jako
úplně vyvrátit, že by si měl studii na to, že ta věc nefunguje, ale máš studie na to, že ta věc chemicky funguje tak, jak funguje a interaguje s biologickou tkání tak, jak funguje, jako jo. Prostě bylidlo, činidlo a Joe Oxidazer jako blázen, to znamená, že jako to není dobrý pro lidský tělo, jako fakt není. Ano, našel jsem nějaký studie, který řešili, že ta věc je relativně bezpečná pro nějaký používání a že to nemá ty iritativní účinky třeba na oči a tak dále, jako v určitým jako velice extrémně malém množství, jo, nějakých 20-40 částic na milion a tak dále, což zase není to množství, který oni používají často a tak dále, že je to takový, no. Ne, ale mně se strašně líbí, že když já to hodím do trochu slovníků lidí, který můžou znát a kolikrát neví, co okay. To znamená, ale že to jsou volné radikály, to, co no. Si dáváte do těla. Ano. V podstatě, když si dáváte MMS, jo. A největší sranda je ta, že ty kolikrát jsem viděl přesně na těch MMS, jo, tak jakože to bojuje proti volným radikálům. Pak se na to člověk kouká. Nejde to náhodou, přesně je, no. To je volné radikály. To jsou volné radikály. To je jako vyložení, jak to funguje, jako. Říkáš, ano. OK, dobře. No, takže ano, to je přesně to ono. A teď jako ještě se dostáváme právě k těm vedlejším účinkům. Ono samozřejmě je to téma, který může být klidně i na stream, jo, jako tady vyloženě se to snažíme shrnout. Ale ten problém zase je podobně, ale tam je takových bodů stejných s jakoukoliv prostě fringe, pardon, okrajovou. Ano, okrajovou nebo podvodnou alternativní medicínou, jakou jsem jako narazil, tak ten koncept je furt stejný a zase tam jsou ty obhajování. A sice to, že máš průjem a bolesti a zvracíš, je dobře. Jo, to je dobře, protože ty tělo čistíš, jo, a vychází to ven. A vyložené tam jsou videa toho, kde on to vlastně obhaňuje i ten zastánce, tak mám trochu průjem. Jsou lidi, kteří na to umřeli, protože ten průjem byl trochu větší, než bylo schopné to tělo zvládnout. Prostě, jo. No, hlavně, jako... hlavně máš ohromný problém, že jo, v zemích, jako je ano. Například Uganda, že jo, kde průjem tě skutečně může zabít jednoduše, protože prostě dehydratace. Jo, přesně jako tak, velká. Přesně tak, těžká dehydratace, nejde to tam jako to povědomí o tom lékařství a takhle. Protože to je třeba problém nejenom i Afriky, ale i Indie, že spousta matek právě bojovali, že jejich děti mělo průjem a oni jim nechtěli dávat vodu, protože si právě mysleli, že ta voda to způsobuje. Jo. A zjistili, že když mu tu vodu nedají, no tak nemá průjem, že nemá z čeho mít průjem, jasně. Ale je dehydratovaný a umře. Že? Takže jo, ta základní medicínská znalost tady těch zemích je špatná, což oni si uvědomujou, i ten pastor si to uvědomoval a věděl to a právě proto si to otočil, takže tam vlastně naopak musí pomáhat, protože oni tam nemají ten přístup a znalosti o té medicíně, takže jsou víc jako náchylní, ale on to bral, že jsou vlastně víc otevřený a že jim je schopný jít pomoct. No prostě děsivý jako externě se na to dívat. No a právě i ty čeští zastánci si to prostě tady to všechno jsou schopný, co jsem koukal, obhájit, jakýkoliv vedlejší efekt si jsou schopný obhájit tím, že to je tak správně. Jakákoliv věc, která se vyléčila evidentně absolutně něčím jiným, tak se mohla vyléčit tou MMS-kou. A jakýkoliv negativní efekty, to nemůže MMS-ka, to je něco jiného. Nemluvě o tom, že když se vrátíme k rakovině prsu a tady těm věcem jak mamografu, tak tady ty lidi velice rádi tvrdí, minimálně ty Američani, u Čechů jsem to nenašel, třeba to někde půjde k dohledání, že normálně prostě to, že máš rakovinu prsu, tak si to zavinil sám. Mm-hmm. A MMS je to něco, co tě vyléčí a když jdeš na mamograf, tak seš idiot, čo? A to už jsou jako tvrzení, já se divím, že spousta těch lidí není za mřížema, že prokličkovali tím systémem, často je to tím, že to nenazývají lékem, že to jako není léčivo, ale zároveň oni to nenazývají lékem, na jakým obalu, a tak, toto není lék a tak. A pak v jakýmkoliv videu a článku a postu, kdekoliv, tvrdí, že to léčí všechny nemoci. Yeah. Včetně autismu. A to už ani... Jako minimálně ve Spojených státech autistická komunita a lidi, kteří vlastně bojují za nějaký informace o autismu a tak, jsou z toho úplně znechucený, protože neexistuje způsob, jo, když už se budeme bavit, ta malárie dává smysl aspoň trochu a věry, protože ta věc fyzicky zabíjí ten problém. To, že s ním likviduje s velkou částí vnitřního traktu, to je věc druhá. A to, že většinou ta malárie je někde jinde. Ano, jinde, to je taky věc druhá, ale ano, in vitro aspoň to zabije tu věc, ale autismus je vývojová systém degenerativních poruch, který nemají nic společného s tím, že si dáš někam jako bělidlo, prostě to nedává smysl a u nás i v Americe tvrdí, že to tady to dělá a to je totální, tam neexistuje jakýkoliv podklad pro to, žádnej. Já ti to vysvětlím, ono to zabije tu vakcínu, která ti to způsobila. Okay. Šachmat. A teď mi řekni, že to nebude reagovat s tou vakcínou a nezničí to. No tak s vakcínou jako takovou ne, ale s těma patogenama dost možná. Jo. Ne, tak jako když budeš mít tu vakcínu a když do ní naleješ MMS. Mi řekni, že to nezničí tu vakcínu. No to jo. Tak zabiješ, jo. Podle téhle logiky. A v tu chvíli nemáš vakcínu, ale roztok MMS a mrtvejch patogenů, který si naleješ do žíle, jo, nebo do svalu. Jako. Hele, je toho tolik, co bych chtěl asi probrat, ale já si myslím, že pro základní pojetí to stačí. Ne, ta věc není zázračný lék, vzniklo to na absolutně stupidních základech toho, že ano, funguje to, když tím prostě něco zničím, stejně jako
spousta věcí, které čistí, protože ničejí patogeny. To, že si to naléží do sebe i v jakýmkoliv ředění, neznamená, že ta věc najednou zázračně funguje. Samozřejmě je důležité je tady zdůraznit jako síla placebo, že jo, když ano, si to dají. A druhá věc je, ale že kdybyste si dali cokoliv jiného, neúčinného, tak je to mnohem lepší, protože vám to nesabotuje to léčení. Ano, ano, to je aspoň ta, to je výhoda biorezonance homeopatik, tady toho všeho, ty věci aspoň nic nedělají. Bohužel MMS a CDS dělají, protože fyzicky to jsou prostě bělidla lomedo oxidační činidla, prostě... Proč to řešíme? Protože musíme. Protože to jako... Je to docela náročné, ano. Je bolestivý, jak strašně málo zatím je a přesto to má obrovský dosah, podobně jako jakákoliv jiná podobná metoda. No, proč já mám s tím dobrou zkušenost? No, ano, ta zkušenost plus ta... vlastně to, co oni dělají, je, že oni jezdí po těch zemích, kde ty lidi i v těch zemích, kde jsou Spojené státy, jezdí primárně za lidma, co nemají ty znalosti, co nemají ten dosah. I když ano, podařilo samozřejmě, že tam měli doktory, že? Samozřejmě, že to jako dosáhli nějaký doktory. Pak teda někteří doktory řekli, že s ním nechtějí nic společného, protože evidentně to nic nedělá, ale měli je tam. A jakmile tady to máš, tak máš dosah. A... No, ale lidé, kteří tohleto ani mít nemusí a mají dosah, tak jsou samozřejmě ilumináti, kteří přesahují do všeho a všem a možná brzo zakážou ty MMS. No a těmi jsou, a my jim děkujeme. Těmi jsou, jsem Jeli Tomerán, Krasňanský, Vambros, Jakub Balarin, Kristian Oros, Mijak, PSK, Mrťas, Pan Garman, D360, Jan Lukáš, Kolniš, Skills, Lunges, Krysopes, Rasaky, Lumony, Odrýšek, Jan Radovanský, Michal Vojv, Majek Semenský, Lukazis, Alena Jirouškva, Jakub Chvojka, PD, Daniel Barnett, Jakub Lučan, Tomáš Ráček, Nena Olej, Lujan, Luli, Boli 69, Tomáš Tenkapis, Max Olevina, Mini Lady, Mary John, T605, Beda, Fon Kolín, Lukáš Ažil, Petr Hala, Petr Petrovič, Lukáš Žal, Karagos, Nox, Rev Doomsday, Dodak, Tenmé, Pavel Nasa, Ališka, Přemyslovna, Arka, Slovensko, Machtiel, Brigley a Šimon Matis. Takže vám děkujeme samozřejmě všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.